Mě jmenuje Michal Ježek, zabývám se prací jak s fyzickým, tak s emočním tělem, protože velmi úzce spolu souvisí. To bude dnešní tématem. Já se to budu snažit podávat lidsky, tak jak to prostě je. Není o tom se nějak přetvařovat. Dneska spousta lidí říká, jak jsou duchovní, ale pak mě mrzí to, že si hrají úplně na něco jiného doma. Že mezi lidma šířejí něco, ale pak to v podstatě nežijou, což si myslím, že je prostě velký průšvih. Důležitý je být autentický a dělat tak, jak to člověk nejlíp umí. A s tím v podstatě potom přijde do kontaktu s těma dalšíma věcma a to v podstatě dál začleňovat do toho procesu. Nemoc v podstatě je, když se něco stane buď s fyzickým tělem, když konkrétní vysvětlení slova nemoc, nemoc znamená, že se poškodí buňky a je to poškození buněk anebo fyzického těla, anebo duše v podstatě na buněčné úrovni. To znamená, to poškození může být pěti elementy. To, že je poškodím alkoholem anebo drogama. Druhý poškození je vlivem bakterií. Poškozením. Třetí poškození je to, že se stane nějaký úraz, nějakou vnější okolností. A pátá skupina je, že je to taková jako neznámá příčina, o které se asi budeme bavit my. V podstatě klasická medicína neurčuje to, že když někoho bolí, já nevím, záda, tak neřeší nějakou příčinu. Prostě tady je nějaký prášek na bolest, tady jsou nějaký kortikoidy a s tím v podstatě pracujou. Emoce znamená, vysvětlivka emoce znamená to, že to nějakým způsobem rezonuje s mým tělem a něco to ve mně vytváří. A nějakým způsobem to mění to, že mi začne bušit srdce, chvějou se mi nohy, jsem nervózní, začnu se nadměrně potit před nějakou situací a to tělo na to taky nějakým způsobem reaguje. A jde o to, tyto dvě záležitosti se naučit vnímat a nějakým způsobem skloubit. První, co je nejdůležitější v životě a na to, aby ten člověk přišel na tu cestu toho uzdravení anebo se na tu cestu vůbec mohl vydat, je to přiznat si, že něco je špatně. Člověk, který vlastně má vysoký tlak, nedaří se mu vztahy, chodí z práce do práce, nějakým způsobem nefunguje ve společnosti, má zdravotní problémy, tak nevnímá natolik to tělo a není schopný si to přiznat, aby v podstatě mohl přijít k tomu uzdravení. Takže první věc je, což spousta z vás řeklo přesně, za to vám gratuluju a jsem za to moc rád, to, že si přiznám, že něco je špatně. To, že si přiznám, že něco nefunguje, to, že si přiznám, že ten vztah není úplně ideální, to, že si přiznám, že mám nějaký zdravotní problémy. To už jsem na půl cesty k tomu, že se můžu uzdravit. Jinak v podstatě neustále chodím k tomu lékaři, neustále házím zodpovědnost na někoho jiného, neustále říkám, že ten za to může, ale nikdy neřeknu, že já za to můžu. To, aby jsme se 100% uzdravili, je jedna jediná důležitá věc. Být sám k sobě upřímný. Nic jiného. Sám k sobě. Věřte tomu, že kamarádka vás vyslechne, nadřízený vás vyslechne, jakýkoliv vaše lítostivý povídání, že vám chce vzít pozici a že vás vyhazuje z práce, že vy musíte řešit dítě, to je jasně, on vás vyslechne. Ale v dnešním korporátním světě to spoustu lidí nezajímá. A my si to jenom namlouváme. Tak jako možná naši nejlepší kamarádku, že jo, ono to zajímá, že já se rozvádím a neustále se o něčem přesvědčuju. Já to nechci schazovat, já nechci říkat, že jí to nezajímá nebo zajímá. Já se jenom snažím vnést otázku, jestli jí to opravdu zajímá. Jestli jí to opravdu zajímá tím srdcem. Jestli opravdu to chce slyšet od vás. Nebo jestli opravdu má pro vás nějakou konkrétní radu. Nebo pomoc. Toť otazník. Na to si musí každý zodpovědět sám. Spousta lidí si dneska hraje na spoustu věcí. Spousta lidí si hraje na to, co je a co by mělo být a co by chtělo být. Ale co nejsou. A to je to. Oni to nejsou. Že oni to nežijou. Takže rozhodnout se, že něco chci změnit. Až začít s tím pracovat. A to už je ta cesta, kdy už se na tu cestu vydávám a už vidím to světlo na konci tunelu. Někdo tam vidí ten projíždějící vlak v tom tunelu. Někdo tam vidí to světlo opravdu, který tam vždycky je. Vždycky naše tělo pracuje na emocionální úrovni. Vždycky. Na začátku je nejdřív emoce, a pak je teprve nějaká fyzická reakce nebo nějaký projev. Stalo se někdy, ne všem se to vždycky musí stát, ale stalo se někdy někomu, že přišel do sklepa a prvně rozsvítil a pak říká, aha, já jsem rozsvítil, ale ono je vlastně světlo.
A pak vám to došlo, že třeba chodíte automaticky vždycky v podvečer do sklepa, jdete, rozsvítíte a pak teprve vám dochází, že je na to nějaká reakce. Taková ta zpětná vazba. Stalo se to někdy někomu? Asi ne. Nebo jste se ještě dostatečně nerozmluvil. Asi. Vždycky, když na vás někdo začne křičet, jak se začnete chovat? Ještě jednou? Ulek, někdo se lekne, jasně, super, ono. Co dál? Nenu na vás začne křičet vedoucí! Co jsi to udělala v té práci? Tohle. Já jsem ti říkal, že to už třikrát jsem ti opakoval, takhle to nedělej. Svrkne se mi žaludek. Svrkne se žaludek, super. Co dál? Začnu na ně řvát taky. Začnu taky na ně řvát. Super, to je ono ale. Super, to je... Odejdu, jasně. To je ono. To je to rozsvícené světlo. Jsou tam tři pudy sebezáchovy na naší podvědomé úrovni. Uteč? Někdo řekl, že uteče. Ustrň? A zaútoč. A zaútočení i zakřičení. Stalo se vám někdy, že jste se někdo říznul nožem? Když jste třeba krájel chleba, nebo abych nebyl konkrétní, že chleba ne, krájel jsem zeleninu a tam jsem se řízla. Stalo se vám to někdy? A co jste udělali? Au! Jasně, au, bolí. Co dál? Jo, vždycky člověk, a pak si řekne, jej, to vlastně nic není, to jenom hodně krve a dost často to říkáme dětem, prosím tě, rozseknutý koleno, to je dobrý den, odřenina, to až se budeš ženit a nebo vdávat, to se ti zahojí. A smeteme to ze stolu. Ale to je naše emoce a každý v té emoci chce cítit jinou odezvu, to je první věc, jiná odezva, a chce mít nějaký jiný slovo, který ho utěší. Jasně, jsme dospělí, tak vím, že jsem se trošku říznul, tak když to není asi na pět stehů, vím třeba kamarád takhle krájel chleba a ten se takhle proříznul celou tu dlaň, takže to opravdu měl několik těch stehů. Ale každý chceme být v nějaké té situaci, chceme být jinak opečovávaný. A nebo se stane to, že se cítíme zranění. Ty si mě vůbec spousta žen vyčítá mužům. Ty nejseš furt doma. Ty se mi nevěnuješ. Ty mi neřekneš žádný vlídný slovo. Už se o tom někdo poznal? Ty mi nekoupíš žádný dáreček. Vy je posíláte, ano. Já se taky rád posílám, a mě to nějak neprochází. Jasně, ono se třema dětma já bych taky radši vypadl někdy. No. Tři chlapečci. Dobrý, ale jo, ale rozumíme si, jak to v podstatě funguje? Vždycky tam je nějaká zpětná vazba. Jak jsem říkal, tělo funguje na emocionální úrovni. Teď trošku omluvím můj kreslící talent. Tak, to je člověk. To může být muž anebo žena. Nerozeznáváme. Tak. A ježiš, ještě úsměv musíme ho dodělat. Tak. Bodky. Tak, tohle jsme my. Když se narodíme, tak jsme čistá, dutá, prázdná nádoba. Nic nám nechybí, nic nám nepřebývá. Štěstí přináší rozbitý střepy. A nic nám nechybí, nic nám nepřebývá. Čekáme jenom, co nám ty rodiče nadělejí. A učíme se vzorce od těch našich rodičů. Nastoupíme do školy, nebo máme ve školce máme nějaký kamarády, pak nastoupíme do školy, máme tam nějaký kamarády a od nich se učíme nějakou emocionální výbavu. Od nich se učíme nějaký reakce na život, od nich se učíme to, jak v životě máme fungovat. A od té doby nějak reagujeme na ty situace a nějak fungujeme. Pak paní učitelka nás jednou zkouší prostě z přírodopisu a kde teče Vltava, odkud kam teče Labe a nevím. Tak se cítím jako blbě, že to nevím, všichni to vidí, je to úplně blbý, ty nevíš, kde teče Vltava. A už nějaký nám vznikají vzorce, kdy v podstatě v tom životě se naučíme reagovat a jdeme na výtvarku, takovej spousta lidí řekne, to je jednoduchý předmět, tam nemáš co pokazit, tam si, nebo v tělocviku, tam se ti bude vždycky dařit. Ježiš, ty seš nemehlo. Ty ten kotoul snad nikdy neuděláš, kotoul vzad. Jediná ze třídy, co neudělá kotoul, no to snad není možný tohleto. Dneska za pět. Opršálková. Podívej, celá třída to umí líp než ty. Pan člověka jí naloží. A pak jdeme na výtvarku a ježiš, Maria, ty maluješ tak hrozně, na to se nedá ani koukat. To tvoje segra o dva roky mladší maluje líp jak ty. To se dostaneme naloženo, pak přijdeme domů, chceme se otřebat a... Jak bylo ve škole, no, tak moc mi nešlo malování. A teď v podstatě tady je malování. A
Já tam mám napsáno. Paní učitelka mě řekla, ať radši nemaluju, protože moje ségra o 2 roky mladší maluje mnohem líp než já. Tady je tělesná výchova, TV. Ne, televize. Dneska spousta mladých, to je TV. Televize, ne, TV. Tělesná výchova. Ježíš, ty nedělej ten kotoul, protože to je opravdu hruza. Ty to neumíš a takže další v podstatě jako tečka, jako mínus, který v tom životě nás nějakým způsobem bude ovlivňovat. Tady bylo to mínus. Pak v 15 ženy, oblíbený téma, v 15 ženy prostě se namalujou, vyfintějí, jdou na svou první zábavu a táta řekne, co jsi to na ten ksicht napatlala, prosím tě. Nenamatlaný ksicht je tady. Já nevím, jak mám napsat. A další přelepka. Další přelepka. To je obrovský mínus tady pro tu ženu. Pro těch 15, když má ty hormony a to všechno. A myslím, že mnozí z vás to slyšeli. S mnohama z nás se o tom nikdo nebavil, jak to funguje v tom životě. A v podstatě tohle potom, kamkoliv nastoupíme do práce, tak ježišmarja, co jsi to na ten ksicht namatlala. Tady ježišmarja, ty radši nemalu žádný náčrty v té přednáze, protože to je fakt hrůza. Ty nikdy ten kotoul vzad radši nedělej, protože ty ten kotoul vzad nikdy neuděláš. Už se o to ani nesnaž. A to je třetina z toho, co se učíme. Pak tatínek se učí, od tatínka se učíme, jak reagovat na maminku, jak reagovat na ženy. Když to řeknu já jako z pozice chlapa. Ženy se zase učí, jak reagovat na manžela, když to vidějí doma nějakým způsobem. Ne vždycky to platí. Ne vždycky to platí. Jsou dva případy mezi tím, když si volíme partnera do života, nebo tři. Buď si vybereme stejného partnera, jako je náš rodič, otec nebo matka, a pokračujeme plynule v tom, co jsme doma viděli. Vybereme si úplně druhý extrém, s kterým si děláme, co chceme. Když můj otec je alkoholik, tak si můžu hledat partnerku, která bude alkoholik. Můžu si hledat partnerku, která bude absolutně submisivní, a já ji můžu v uvozovkách šikanovat. A nebo si můžu třetí věc, si můžu zvolit v podstatě úplně něco jiného, úplně něco nového, co v tom systému ještě nebylo a co se musíme naučit. Ale vždycky se v tom musíme na začátku zorientovat. A vždycky podle těch vzorců na začátku fungujeme. A spousty to ani nevíme. Já jsem měl nedávno klientku a ta nastoupila do nové práce a oni byli takový jako hrozně srdeční ta práce, takový jako ukřičený, takový fajn kolektiv, už byli sladěný za těch x let fungování a ona řekla, já jsem se v tom vůbec necítila. Oni všichni najednou, třeba kolega výrazně přišel, měl takový hluboký hlas, přišel do kanceláře, ahoj Maruško! V tu chvilku já jsem okamžitě skoprněla, protože já jsem nevěděla, co se děje, já jsem čekala nějaký průšvih a my jsme v podstatě přišli, že na ní někdo zakřičel, když jí bylo 5 let, aby jí nepřejelo auto. A díky tomu ona neustále na ty situace reagovala. Někdy ten člověk se zafixuje na tón hlasu, na barvu hlasu, na nějakou intonaci, na něco, co pro ní bylo stěžení v podstatě a ona potom celý život na to reagovala. Z toho třeba můžou vznikat alergie. Proto jich je tolik a dneska je to tak protěžovaný téma. Jasně, přesně tak. Nikdy nikdo, ať je sebe lepší terapeut, nedokáže na začátku říct to téma, který může být zatím. Nebo ne vždycky to je 100% to říct. Když řešíme alergie s klienty, tak jedna klientka byla alergická na zelený jablko. Ale to bylo to, že v 15 přišla domů, ty přijdeš pozdě. Tuf. Táta ji nikdy neuhodil. A najednou prostě v tomhletom věku měl o ní strach, jasně. Ale první, co taky dal prostě facku. A ona první, co tak přišla do místnosti, viděla zelený jabkou. A bacha nebezpečí. Facka. A od té doby měla alergii na zelený jabkou. Pouze na zelený jabkou. Na nic jiného říkala. Já můžu červený, já můžu cokoliv. Jiný ovoce, jiný zeleniny. A bylo to jenom zelený jabko. A na to jsem vždycky reagovala. A v podstatě takhle v tom životě fungujeme. Slyšíme ty vnitřní hlasy, a na ně reagujeme. Ať to je kolegyně, kamarádka. Někdo nám je víc příjemnější mezi lidmi a někdo nám je míň příjemnější mezi lidmi. Někdo nám třeba ukazuje naše nitro, proto říkáme, je jako nemilá, dáme na první dojem a ten člověk najednou třeba někdy z něj máme strach z nějakého člověka a někdy jsme z něj nervózní, ani nevíme proč. Stalo se vám někdy, že jste přišli do místnosti, do kavárny, kde jste se cítili nepříjemně?
kde jste se nenou, máte pocit, že furt jako, že někde se ohlížíte, když vás furt někdo poslouchá, když na vás někdo reaguje? Možná jste si to ani nevšimli. A jenom to tělo prostě dalo to, že zvýšil se mi tep a najednou jsem se začal nadměrně potit a najednou jsem byl nervózní a člověk řekne, tady je nějaký suchý vzduch a tady je těžko, tady je vydecháno. Jasně, je tam spousta atributů, které na to hrajou roli. Ale i to, že si vnímám těch tváří, těch hlasů, toho šrumce, co se v té místnosti je, a na to moje podvědomí vždycky reaguje. Zkuste od dnešního dne začít vnímat, jak vaše tělo v různých situacích reaguje. Nebo na co reagujete, nebo co vám není příjemného. Nebo proč ty manžele posíláte pryč. Že máte klid, to je mi jasný. Já bych taky vždycky manželku někam poslal. Já ona to udělá. Takový jako milý, bejt upřímnej. Jo, a to je ono v podstatě. Dává vám to smysl? Vždycky na něco to podvědomí reaguje. Každá nemoc má nějakou příčinu. Na začátku je myšlenka. Jak řekl Bůh, na začátku je slovo. Teď, abych jakože Bůh jako v úzovkách. Nebo na začátku byl vesmír. A první, co tak bylo nějaký slovo. V lidských hlavách je spousta těch slov. Spousta hlasů a spousta věmů. To, co si v životě pamatujeme. A když si dlouho toho slova nebo toho něčeho, co v tom životě máme řešit, nevšímáme, tak se nám usadí na nějaké konkrétní části těla. Každá konkrétní část těla souvisí s nějakou konkrétní emocí. Určitě jste už někdo zaznamenal, že na ruce mám celého člověka, z kterého se nechá diagnostikovat. Na zádech mám celého člověka, z kterého se nechá diagnostikovat. Vepředu, na obličeji, je mapa orgánů, z kterého se nechá přesně diagnostikovat. Na plostce nohy, ten, kdo chodí na reflexní terapii, na různý masáže, se nechá velmi přesně diagnostikovat. Každý orgán souvisí s nějakým emočním tématem v životě, podle kterého se nechá diagnostikovat to konkrétní téma. Jednoduchá poučka. Tím, že si opravdu to myslíte vážně a opravdu chcete začít. Lehce můžete najít na internet, dát si, já nevím, emoční význam bolesti zubu. Nebo emoční význam bolesti hlavy. Nebo duchovní příčina bolesti ledvin. Nebo cokoliv. Tam si dostajte to vaše téma, který v tom životě chcete řešit, anebo řešíte. A nebo se vám neustále opakuje. To, co tam najdete na tom internetu, zkuste to brát jako vodítko. Prvotně je vždycky, to není pravda. Komu umřel někdy někdo blízkej, opravdu blízkej, anebo opravdu, kdo ho třeba nějaká velmi dobrá kamarádka, tak prvně, no tyve, to není možný. Dítě bylo teprve 30. On se fakt zabil na té motorce. První odmítání. Vždycky prvně to budeme odmítat. To jsou klasické psychologické techniky, jejich pět, které platí. Tak jako uteč, ustrň, anebo zaútoč. To je realita. To nejde říct, že to neexistuje. To právě naopak existuje. A o co dřív s tím začnu pracovat, o co dřív zjistím, na jaký situace a jak reaguju, anebo jak bych chtěl reagovat jinak, tak se může změnit. Jinak se to nikdy nemůže změnit. Nikdy. Neustále něco odmítám. Když takhle budu někomu chtít dávat, tady máš pětistovku, netýkám vám, jo? Tady mám pětistovku, ne, to je blbý, ne. To nemůžeš, nebo to nemůžete. Ne, vem si, ne, to není to téma. Ne, ani to pětistovka, jo? Zatím si dejte, co pro vás je to stěžení. Když odmítám, nemůže to ke mně přijít. Když odmítám nějakým způsobem něco, nemůže to za mnou přijít. Nic z toho. Krásný otazník je, spousta lidí přijde s diagnózou, tak jak ten řekne, ten, kdo tady konkrétně, tak to bude možná pro ně konkrétnější. Chci chutnat. Lékař vám dá zprávu, kde je napsáno, trpí na migrény, když to zkrátím prostě, blá, blá, blá. Neustále opakující se lež se stává pravdou následně. Trpí na migrény. 20krát, 20 různých lékařů, 20 stejných vyšetřeních, 30 různých vyšetření, trpí na migrény. Diagnoza trpí na migrény. Pokud to jenom odepisuje jeden od druhého. A co zkusit říkat? Mozek reaguje na to, co mu já řeknu.
mozek reaguje na to, jakou já mu dám sugestci. Je tady někdo, kdo medituje? Taky ne. Někdo je. Občas. Meditujeme dost často na záchodě. Ono i vaření může být meditace. I vaření je meditace, takže meditujete. Tam, jak si to kdo dá, přesně tak. Meditace znamená soustředit myšlenky na nějaký konkrétní téma, věci, potřeby a možná i nepotřeby. Je to na tom, na co já se zaměřím. To mi funguje v tom životě. Na co zaměřím ty myšlenky, to se mi v tom životě děje. Tak co třeba u těch nemocí vašich, to, co máte a to, co kdo trpíte a proč jste tady konkrétně, tak co třeba říkat, zatím mám migrény. Zatím mám jenom bolesti hlavy. Fenomén je dneska alergie, jasně, super, děkuju moc. Fenomén je dneska, já nevím, rakoviny, když to přeženu. To je hrozně moc. Zatím mám nějaký útvar na něčem. Zatím mám stále ledvinový koliky. Když tam dám zatím, to tělo na to nereaguje dogmaticky. To tělo na to reaguje, že zatím to má tak, zatím časově nestíhám. To není dogma, že nestíhám každý den. Ale zatím toho času mám tak málo, že zatím nestíhám. A to je to, co si to podvědomí může začít vytvářet další věci na to navazující. Když si to já dovolím. Konkrétní věc pro dnešek pro vás. Zatím nestíhám. Zatím mi to nejde. Zatím neumím malovat. To je věc, kterou můžete vyzkoušet teď takhle, až půjdete domů. Zatím jsem ještě nenašla partnera. Zatím jsem svobodná. Když si začnu špekulovat nad tím, že jsem svobodný, nemám partnerku, jsem takovej, asi mě žádná nechce, no tak asi mě žádná nechce, jasně, odškrtnu to, mám splněno v podstatě pro ten mozek, pro tu hlavu. Když začnete dávat pozornost něčemu jinému, začne to chodit úplně odjinud. Když začnete meditovat nad něčím jiným, může přijít něco jiného. Když změníme ty naše dogmata, které máme v tom životě. Napadá někoho něco k tomu? Chcete někdo něco říct k tomu? Že to je všechno jakoby na vědomé rovině. A já jsem byla na přednášce, kde zase psycholog říkal, že v podstatě nevědomí to, co se do nás ukládá, jak jste říkal, tak to je 95% je nevědomí a 5% je jakoby ta vědomá část. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Takže potom je to takový, že člověk musí jít do té minulosti a tak, a mi se třeba přijde typu nějaký regresní terapie u rodiny. Tak to se nedivím. A takovéhle věci. Mm-hmm. Jo, a v podstatě, že to naše nevědomí je tak mocný, že my ani nevíme, že se nemůžeme na vědomé rovině dopátrat jakoby té příčiny. Tak mě by třeba zajímalo, jak jakoby to děláte, jak pracujete s těma mm-hmm. klientama, když třeba vědomě to nejsme schopni a třeba neverbalizovat nebo jo. Ale co je zatím? Jo, to je přesně to, co jsem říkal. Buď něco chci změnit a udělám k tomu nějakou akci, to je to, že zatím prostě neumím anglicky. A ne prostě říkat, že jsem blbej na angličtinu a že ji neumím a že ji nedokážu pochopit. Ale to třeba řekněte. Ano. Ale tady třeba... Já s těma migrénama třeba trpím 25 let. No super, no super, tak gratuluju. Myslím, 25 let je dlouho. Zatím je pořád mám, jo? No zatím, ale ano. Tady... Vidíte? Tak jste tady správně. Tak asi jste zatím bylo málo důsledná. Učila přijímat, odmítat, nebrat si tolik práce, prostě pracuju na tom systematicky, ale je to zase horší. No, jako co teda dělat, jo, konkrétně. Zkoušet další jiné věci. Teď jsem odbourala spoustu věcí, třeba si vemu nějaký jiný jazyky, jsem schopná to, co můžu ovlivnit, tak si myslím, že jsem schopná to udělat, ale s tímhle si fakt nevím rady. A co se stalo před 25 lety u vás zásadního? 25 lety? Netuším. Když se mi narodilo dítě tak, a potom jakoby ty migrény mi začaly, jo, takže všichni samozřejmě mi řekli, že to bylo hormonální změnou, ano. Přechodu se těším. Ano. Tak máte cíl, tak je dobrý. Je to krásný, ano, ano. Ano, to je super mít nějaký cíl v životě. Já mám opravdu štěstí, mám skvělé lékaře. Sama pracuju s nemocnými lidmi, tak mi řekl,
Tak si to úplně trikovat nevšímejte, ty nemocí. Říkám, že nevšímám, protože to mě prchá pro nás, odpověděm. Takže... Ne, ale... Hůř mají rakovinu, říkám, ano. To je nejlepší výmluva slyšet od lékaře, že je na tom někdo ještě hůř, má uříznutou nohu. Tak to je výborný. Jo, je to tak, no. Vždycky za každou emocí je nějaký téma. Já jsem měl třeba minulý týden jsem měl přednášku v Opavě a tam byla paní, která řekne: "Já jsem šťastná, já jsem radostná, já řeknu: "Tak co třeba manžel?" "Ne, já mám super manžela." "Co třeba maminka?" "Ne, já mám výborný vztah s maminkou." "Ne, co manžel?" "Ne, já mám výborný vztah se svým manželem." V podstatě paní nadmíru spokojená nad 90% populace, hormonu štěstí má na rozdávání, ale řekne: "Já vyjdu ven, trpím na pily. Já kdekoliv je špinavý prostředí, já trpím na prach. Kdekoliv, cokoliv." Vždycky tam je nějaká zatím věc, která v podstatě neustále mě upozorňuje to téma do té minulosti. Já upřímně dělám konstelace. Vím, že bohužel to v dnešní době je zprofanovaný téma takovým způsobem. Spousta lidí to dělá, nemá na to odborné zkušenosti. Spousta lidí s tím pracuje tak, že si ani nevíte, ke komu dneska jdete, upřímně. A což je prostě průšvih. Do regrese upřímně já bych nikdy nešel. No takže co? Takže pro mě konstelace. Nějakým způsobem. První věc. Úplně tomu neříkám, že to tak je, vždycky to tak není. Jedna věc je to, že můžu jít do minulosti na to téma a podívat se, co tam je ta příčina těch bolestí hlavy, ty migrény. Druhá věc je, že se můžu fixovat na něco pozitivního, co to jakoby překotví. To znamená, když já někomu něco dám, tak se mi někde něco vrátí. Ale ne vždycky. Když teď jsem paní dával něco, pětistovku, tak buď jí dávám z nějaký svý rozhýřilosti, nebo jí dávám s nějakým pocitem, že vím, že jí to pomůže, ale vím, že mě to udělá dobře. Vždycky se za to něco vrací. Když odstraním nějakou negativní myšlenku, na to je to, co já v podstatě dělám s konstelacema, tak já tam vždycky dám něco pozitivního. To spousta terapeutů nedělá, což je obrovský průsvih. Protože je tady někdo, kdo nemá strach? Já jsem se vždycky ptal, kdo má strach, kdo má tohle, nikdo se nehlásil. Je tady někdo, kdo nemá strach? Já ho moc nemám. Co pro to děláte? Myslím, že to uvědomovala. Vědomě si pracovala. Aha, super. A paní tam se ještě hlásila? No, já taky nemám se. A co pro to děláte? Já nevím, prostě nějak. Mě to opustilo. Nemám strach ničeho. To není možné, dneska nemít strach, ale... To jste nad těma 10%. To jste ta divná mezi náma. Ne, teď v dobrém samozřejmě. Teď. Ne, ale já jsem nedávno slyšela, že to je tím působením toho kočičího bacilu. Je fajn vždycky si najít, co na to působí, to je výborný. A jo, jeden fakt je prostě tomu nedávat pozornost a neživit to. A najít si něco místo toho. Něco na místo toho pozitivního. To ignoruju. Proč odmítáte regresi? Podle mě je zbytečný. Já to nechci snižovat, žádnou terapii. Podle mě je zbytečný hrabat se v nějaké dávné minulosti na konto, když můžu řešit tady realitu, jak říkala přesně paní. Teď a tady. Mě teď a tady štve ta moje manželka. Tadle ne, jiná, ta doma. To je for samozřejmě, jo. Mě doma štvou ty děti, mě naštvávají nějakým chováním. Ale proč jít na to, co jsme si v minulém životě udělali? Myslím, že to je jako škoda jako utíkat od těch jako energií, které jsou tady, podle mě. Já neříkám, že existují lidi, kteří to umějí excelentně provedou a uzdravují vztah. Ale já hraju na to, že uzdravujeme teď a tady ty vztahy. A teď a tady ty reálně, ty migrény. Teď a tady ty věci, které potřebuji řešit. Já se nechci hrabat tam někde. Podle mě to jako škoda, jako plácání energie. Potažmo svýho času a potažmo nějakých financí. No tak, když vím, že mi to pomůže, jak člověk vždycky do toho jde. Jako to nechci snižovat, jako že peníze nejsou potřeba, nebo že do toho neinvestovat, to je blbost. Ale tak nějaké můj pohledu. Ale je to vždycky jakoby něčím nahradit. Spousta lidí dneska si načte spousta informací, ale nikdy je nezačlení do toho života. Spousta lidí medituje. Jeden čas byl takový fenomén, že byli všichni jako hrozně duchovní, nebo jsou prostě, jak se vznáší a ty vole, vidím tvoji auru. Ježišmarja, ty jsi celá černá. Já se na tebe nemůžu ani podívat. Jo, ten, kdo se v tom pohyboval, tak jako asi ví zhruba a tuší, o čem mluvím. A spousta lidí něco prostě jako zveličovalo. Podle mě to jsou jako řeči. Jako k čemu mi pomůže, jako mám teďka auru, na to, abych byl sebevědomý, charismatický, uvolněný, sám sebou a takový. Když vím, že mi něco vadí, tak pracuji s tím, co mi vadí. Když vím, že mi něco dělá dobře, tak pracuji s tím, aby toho bylo víc, co mi dělá dobře. Ne, aby toho bylo míň. Spousta lidí, Maria, to je moc lásky a to je moc pozornosti. A mě byste před x lety nepoznali.
Já bych před x lety seděl tamhle za tou slečnou pod tím zpěvníkem. Nedutal bych, abych všechny pozoroval, abych věděl, kdo co, kdy, jak se napil, zavrtěl, řek, projevil se, ale přitom já jsem nežil. Já jsem byl ustrašený, já jsem byl v koutě, já jsem byl frustrovaný, já jsem nebyl sám sebou. Ale vím, že teďka to jde být nějaký jiný. A živím to, co mě dělá dobře. Ne to, co mým rodičům dělalo dobře. Mým rodičům dělalo dobře, že jsem byl ten hodnej kluk a seděl jsem tamhle v koutě. To našim rodičům dělalo dobře. Mojí babičce to dělalo dobře. Mýmu dědovi to dělalo dobře. Mýmu pradědovi, když mě měl nahlídání na 2 hodiny, když si máti potřeboval něco vyřídit. A nešlo to řešit jinak. On chtěl mít toho hodného chlapečka, který seděl tamhle v koutě. A tyhle vzorce máme spousty z nás. A nebo jsme to my vyžadovali po někom jiným. Nevědomky. Tak teď už to víte, že to může být jinak. Já mám 3 syny, každý je úplně jiný. Teď máme půlročního, 7 měsíců. A přijeli jsme k mým rodičům na návštěvu. Byla tam moje ségra, která má o 4 měsíce staršího kluka, myslím, že půl roku asi. Jedno ty čísla. Ten náš je hrozně hlučný. Já jsem hrozně hlučný, já to vím. Já se hrozně blbě směju a hrozně nahlas. No, ještě nezačal dneska smát, nebojte. Naštěstí, ale chci ušetřit. Moje manželka je relativně dost hlučná a necháváme to dítě projevit svým způsobem. Ten malej Lukáš je neustále okřikovaný. Teď buď sticha, teď neber tohle do ruky, teď tady seď, teď nekřič, teď nic nedělej, teď buď ten hodný chlapeček. Pojď tě maminka pochválí, pojď tě tatínek pochválí. Neustále zná, teď to převedu na nás, na mě zpátky, na každého, na mě, jako na každého z vás, jako na mě. Neustále z nás někdo chtěl mít někoho, kým my nejsme. A největší darem je najít to, že jsem sám sebou. Proč v 15. mezi, já jsem 15 letý teenager, dávná minulost, byl spolužák, který si na zeleno obarvil vlasy. Nebo udělal něco mega výstředního. Propíchal si uši. No, protože jenom demonstruje tu svoji v úzovkách dospělost. Tu energii, kterou mě ustále někdo zadržoval. Proč když jdeme někam na zábavu, nebo já řeknu na zábavu, na diskotéku, jsou tam lidi, kteří prostě najednou ve 40 se chovají, teď nechci se nikoho dotknout, ale najednou vypouštějí tu energii, to je ten uvolněný papiňák. A jedou, a jo, dávej to tam. A najednou uvolňují tu energii, kterou neustále nich někdo zadržoval. Neustále teď se nemůžeš projevovat a teď buď stich a teď mluví dospělí. A teď jenom poslouchej a do tohohle nám nepovídej a o tomhle ty nerozhoduj to. My si vybíráme jméno pro našeho syna. Ty seš dítě, ty vůbec o tom nemáš co rozhodovat, jako co si to dovoluješ. Určitě to někdo něco, neberte mě za slovo, prosím vás. Není o tom říct konkrétně na vaše nějaký téma. Ale je to o tom jenom si uvědomit, že něco a spoustu z toho jsme slyšeli my a spoustu věcí z toho nás pošpinilo a spoustu věcí nás někam zatlačilo a zjistili jsme v podstatě, že najednou ve 40 prostě se lidi rozvádí, já už nebudu s tímhletím chlapem, protože on mě udupává, já už nechci být ta paní Rohošková, já už nechci být ten pan Rohoška, být ten hodnej kluk, nebo být ta hodná manželka, být neustále doma u plotny, postarat se o děti, postarat se o celou domácnost, dojít do práce, nejít s kamarádkou ani na kafe. Tak spousta lidí opravdu žije, reálně. Ale jenom proto, to není jejich přesvědčení, tomu já nevěřím. Ne vždycky to je jejich přesvědčení, pozor. Ne vždycky, podle mýho. Ale jenom tak byli naučení, že tak mají být hodný holky, tak mají být hodný kluci a tak se mají chovat. Ale když už vím, co chci jinýho, tak malování můžu klidně vymazat. A může to být moje spousta lidí, který neustále něco popírali, když vyzkoušel nějaký koníčky, nějaký hobby, tak se tím začali živit. A byli z nich excelentní a jsou z nich excelentní umělci. Neustále někdo říkal, tohle nesmíš, tohle nedělej, tamto nedělej, tohleto. A oni se našli v tom, co v podstatě uvolnili tu energii a projevili ji a dali ji ven. A jedno, jestli jdu zpívat, jestli jdu hrát, jestli jdu tancovat, jestli jdu na zábavu, jestli jdu na kafe s kamarádkou. Jde o to najít sám sebe a nepotlačit to. Jedna věc bylo to, že už to nemusí bejt. Zatím mám ty bolesti, ale už to nemusí bejt. Druhá věc je to, že dát čas sám sobě.
každý den 10 minut čas sám na sebe. Jenom blbých 10 minut. Zkuste si změřit na stopkách 10 minut. Pro ženy, které mají děti, pro ženy, které chodí do práce, pro ženy, které mají partnery, které neustále něco chtějí dělat, které chtějí mít všechno dokonalý, které chtějí umět 5 jazyků, aby si jich někdo všimnul. Aby je někdo pochválil, jak to všechno zvládají sami. Hodný chlapeček, že to všechno zvládá sám. Já si nemusím říct o pomoc, ani nepotřebuji pomoc. To je fujky si říct o pomoc. Musel bych být někomu vděčný, musel bych být někomu zavázaný. Takže bych to musel někomu zaplatit, to je druhá věc. Tu pomoc, což někdy je potřeba, jasně. Zkuste na tím začít přemýšlet trošku úplně jinak, než vám kdo kdy říkal. Úplně opačně. Začít 10 minut čas pro sebe. Ten, kdo to v životě nedělá, někdo je tady osvícený a ví, že prostě každý čtvrtek má hudebku, každý pondělí má s kamarádkou tanečky, pak má bazén a každý večer si půl hodiny čte před spaním. Jasně, tak to gratuluju, to je super. A to je fajn, to je fajn. Zase tak, aby to nebylo na úkor času někoho ostatního nebo tak, vždycky to musí být v rovnováze. Nikdy to není o tom, abych jenom demonstroval svoji sílu a jenom já jenom prosazoval svoje. Vždycky to musí být v souladu s tím, kým já žiju. Nebo v jaké společnosti se pohybuju. Jenom jestli to je žena nebo muž, nebo chlapec nebo dívka. A hledají partnery, tak je nejlepší hledat partnery tam, kde chci. Já vždycky říkám těm dotyčným, říkám, tak jestli chceš hospodského povaleče, tak kam půjdu? Nejlepší na nádraží do nejlevnější knajpy, do dvojkový a tam určitě nějaký hospodský povaleč bude. Když chceš člověka, který bude temperamentní, bude takovej, tak asi dojdu do té knihovny třeba na to téma, nebo dojdu do té posilovny, nebo dojdu do toho bazénu. Ale když nevím ani koho chci, tak hledám jehlu v kupce sena. Důležitý si uvědomit, co chci. Třetí věc dnešního povídání třeba. Když jsem konkrétní, vím konkrétní věci, vím konkrétní témata, tak to ke mně může přijít. Když nevím, že chci to zdraví, nemůže ke mně přijít. To není o tom, že už nechci ty bolavý ledviny. To není, že chci o tom už ty chromí záda. To je o tom, že chci 100% zdraví. Sám pro sebe. A sám kvůli sobě. A jestli to je štěstí, jestli to je partner, jestli to je čas na sebe, jestli to jsou finance nějaký, tak musím vědět, kolik čeho konkrétně chci, nebo co konkrétně chci, jinak to v životě nemůže přijít. A další věc je, abych to řekl předtím tu myšlenku, kterou jsem nějak přeskočil, spousta lidí si myslí, že když bude meditovat a bude doma sedět, že to Lamborghini v podstatě přijde. A ono, jo, budu přemýšlet, že že to Lamborghini v té garáži mám a že je žlutý s červenýma sedačkama a s modrým volantem musí být. A jinak ho nechci, jinak ho hned vrátím. To převádím na ty chlapské věci. Ale kde je ta chvilka, kdy udělám nějakou akci pro to, abych něco změnil? Nikdy to není o tom, že to přijde samo. Štěstí, láska, hojnost, jak na jakékoliv úrovni, přeje připraveným. Ale připraveným to, že to vím a to, že tomu jdu naproti. Nejenom číst v těch knížkách. To je jenom jeden element z pěti. A mám dalších pět smyslů, dalších pět záležitostí, které s tím musím propojovat. Tak, aby to něco mohlo přinést. Kdo cítí, že má dostatek lásky od svého partnera? Že se cítí dostatečně milován? Jak to víte? Cítím. A co je zatím? Jak vám to partner dokáže? Tak to nemusí dokazovat něčím. No, dokazovat v uvozovkách jsem myslel. Něčím. Já nevím, že vás pochválí, že vás... Spousta partnerů se rozchází... Zájmem. No? Zájmem. Ano, to je ono. Děkuji. Spousta partnerů se rozchází proto, že on se mi nevěnuje. On mi doma nepomáhá. Na všechno jsem sama. No,
Že se tady sněhu tak blbě, už to začíná. Paní ví, jak vám dokazuje partner lásku? No, taky zájmem. Zájmem? Že mě jako podrží. Mm-hmm. Opora. Hm? Slovo uštění. Super. Někdo, kdo se hlásil? Ať vás nemusím mučit. Ještě někdo se hlásil? Zádu, Ondřej. Čím ti to dokáže? Ava? No, to se musí zažít, no. Ale jako, že mi to povídá. Aha, super. Jako máme kontakt. Aha, super, děkuju moc. Znáte někdo knížku Pět jazyků lásky? A už jste našla svůj jazyk lásky a svého partnera? No, a cítíte se milována? No. No, tak tomu se dostaneme. Jsme tady správně, je to dobrý. Já říkám takový fórek. Prosím vás, ženy, ty chlapy nejsou úplně blbí. My nejsme úplně volové. Jenom nám to někdy prostě nedochází. Chytrému na pověs a vola na kopni. A nebo mu to řekni doslova. Protože chodit kolem horký kaše na nás moc neplatí. Tak co chceš, tak si řekni. Co chceš, tak si řekni, že? Přesně, ano. No? Je to tak? Ano. To je přesně ono. Moje manželka řekne dětem. To je ze života prostě hmyzu. Moje manželka řekne dětem. Divný jsi ten koš. Nechce, já tam něco dělám a dělám úkoly a teď ne. No, nebo tak to, jak to nedělej, tak se na to vyprdni, mě to vůbec nepotřebuju prostě, já si to udělám sama, nebo já se můžu strhat tady prostě a vůbec nevadí jako. Tady můžu všechno dělat sama, můžu vařit, prát, uklízet svou domácnost, ale to je v pohodě, to neuklízej Matýsku. To dítě to opravdu neudělá. Ten chlap prostě myslí, že to opravdu dělat nemá. Jemu to opravdu nedojde, on není debil. Vymažte to, no, opravdu není debil. Vymažte tohle slovo ze slovníku. Chlap není debil. On prostě tomu jenom nerozumí, vašemu slovníku. Já to říkám tady manželce furt. No, ono zase opačně taky, nebojte. Taky se do vás to trefím něčím. Třeba. Jo, mažu prostě. Konkrétně, dojdi s tím košem. Tečka. Tam není žádnej. Dojdeš prosím tě s košem? Ne. No, hned. Dojdi prosím tě teď hned s tím košem. Jasně, upřímně, přímo, bez keců, bez okolků. Bez žádný vomáčky. Teď hned dám direktivům. Budu rád, když to uděláš teď opravdu hned. A nechte ho chvilku v tom. On si musí přechrupat, že to musí dělat hned. No, zkuste. V čem vidíte příčinu, když třeba člověk očekává, že mu čtete myšlenky? Jako to očekává, kdo čel. Nevyjádří se takhle napřímo a konkrétně, jak bych třeba čekala já, aby jsme se teda domluvili. A pak ještě razí teorii, že ženy, když říkají ne, tak ano, ten, ano. No. Jo, jo. Tak to jsou takový chlapský keci. Ne, to jsou chlapský keci. Můžu být upřímnej? Je to o tom, že ten chlap je nesebevědomý a vy jste vůči němu mnohem víc temperamentnější a on se bojí, že vás ztratí. To můžu potvrdit. Tak, paní vyřízená, tak můžeme dál. Tak, teď dostáváme se Gary Chapman. Napište si dnešní čtvrtý bod, pak ten, kdo si to píše, tak mi to zopakuje, co jsme všechno říkali. Čtvrtý nebo pátý je? Gary Chapman je americký psychoterapeut, který přišel na to, že je pět jazyků lásky. Pět slov nebo pět věcí, kterým někomu dokáže, že toho milujete. Moje maminka kdysi dávno, teď když si říkám 10 let zpátky, tak říkám, tyjo, 10 let zpátky, to, že jsem slyšel od někoho, kdo byl v nějakém věku a teď říkal, tyjo, to bylo před 15 lety. A já už jsem se naučil říkat před 15 lety, no to víš, to bylo před 10 lety a před 15 lety, tak je úplně hruzostrašný. Před x lety, když jsem bydlel u rodičů, tak moje maminka neustále nechávala, připravila mi snídani, připravila mi svačinu do školy, dala mi věci na topení, A to všechno v podstatě jakože sloužila mi jako ta maminka prostě dokonale. Ale já jsem říkal, no proč ty mě nemáš ráda, já bych byl radši, kdybychom se spolu šli hrát. Nebo kdybychom, v pozdějším věku teď dost často říkám a vím to, pojď se mnou na kafe, já tě zvu. Já už nepotřebuju tu péči, která tam byla. Ne, že bych ji neocenil,
ale já jsem zatím neviděl ten symbol lásky. A Gary Chapman, ten, kdo to čet tu knížku, tak ví, že je fyzický kontakt. To znamená, to jsou takový ty dotekový lidi, kteří přijdou, ahoj, ahoj, jak se máš, ahoj, ahoj. A nebo přijdou, pohladějí vás po vlasech a tím vám dokážou, že vás milujou. Není to o sexu pro chlapy, tady jenom jediný chlap, že nám to radši řeknu. A druhý chlap, pardon, promiň, Ondřej, za kamerou. Není to o sexu pro chlapy. Chlap hned očekává po prvním doteku, že je doma, už je rozdělaná. Vždycky manželka říká, já nejsem rozdělaná, že jsi mě jenom přišel a pohladil jsi mě. Ne. On se teprve rozcvičovala. Aha. Jenom pohladíš a hned jako myslíš, že to řekne. No, no way, tak to není cesta. Takže fyzický kontakt, to jsou lidi, kteří jsou hodně dotekoví. Pak jsou lidi, kteří hodně chválejí. Je, to by to, vy máte krásný náhrdelník, moc vám to sluší. Dávám to k tomu tričku. A všímají si drobnosti, je, vy máte hezký náušnice a jo, chválej vás a tímhle způsobem dokazují lásku. Třetí jsou slova ujištění. Tobě to sluší, ty seš hezká, ujišťujou. Dary? Takže to jsou lidi, kteří. Já jsem přijel dneska z Budějovic z přednášky, tady jsem ti koupil čokoládu na benzíně. Někdo se začne smát. Někdo si myslí, že zatím je něco jiného. Ale pro toho, ten, kdo ví, co dělá, tak se trefuje do toho jazyku lásky, tomu druhému člověku. A opravdu říká prostě, jo, on mě miluje. To jsou takový ty kytky, takový ty kytkaři, který prostě tam kytku, tam nějaká pozornost. A to jsou někdy drobný přání. To není o tom, že to musí být brilliantový prsten za 500 000. Byl by hezký, dámy, co? No jo, ano. Tak to není jenom o tom. Jo? A pak můj v podstatě je pozornost. Já jsem chtěl mít tu matku jenom pro sebe. Já jsem nechtěl úplně, neocenil jsem úplně to, že mám připravený to oblečení na tom topení, že je krásně teplý, dobrý, zahřálo mě to, ale to jsem tak jako přešel. Jako to bylo něco, co mě toho srdce jako nezastavilo se, nebo to je to, co mě neoslovilo. Takže Gary Chapman, 5 jazyků lásky. Reálná literatura, která vám takhle změní život. A pochopíte, co dělá ten partner na druhé straně a řekne, že vás miluje. Vždycky dělá jednu z těch pěti věcí. Možná může dělat kombinaci, ale vždycky je tam jedna jakože top, jedna je primární, hlavní. Od toho, aby dokázal, jak mě miluje. Spousta lidí si přečetlo tu knížku, ale o tom je to praktikovat. A pochopení zatím je to, že nechtí to od toho partnera, ale vnímat to od toho partnera, jak mě dává lásku, jedna věc. A druhá věc je toho blbce, kterýho máte doma, to naučit. Mě opravdu udělá radost, když mě pochválíš. Mě opravdu udělá radost, když se mnou trávíš můj čas. Můj čas a já ho považuji za náš společný. Mě udělá radost, když mi koupíš nějaký dáreček. Tam je 5 jazyků lásky. Pak je 5 jazyků lásky omluv. To je k tomu, jako bonus, to je navíc. Spousta lidí chce vidět, že ta omluva je myslena vážně. Někomu stačí jenom promiň. Někomu chce prostě vidět to, že už příště se to nebude opakovat, říkám. A chtějí vidět tu nápravu. A další 3 tam jsou. A pak je 5 jazyků lásky pro děti. Reálná věc, která vám může teďka změnit život tímhle způsobem. Přečíst na internetu jsou testy na ty jazyky lásky. Kdyby se někdo nenašel ten test, tak já mám i knihu v PDF a mám ji i s tím testem, co tam je zatím. Je to 30 otázek. Proto jsem se vás ptal, když položíte dobře otázku, tak vy jste to říkali, ten, kdo se přihlásil, že vyslechne mě, nebo ujistí mě, nebo tráví se mnou čas, nebo dává mi dárky, nebo prostě obejme mě, fyzický kontakt. Vždycky ten člověk, a malí děti jsou na to úplně ultra, jelikož oni jsou nepošpinění, takže oni jsou ultra otevření a ultra upřímní. Jak myslíš, že tatínek dokáže mamince lásku? To, že jí plácne po prdeli, když vaří. To řekneme spousta. Vždycky potom vtipný se ptát.
Ale ty děti to vnímají. A oni to vnímají tím neskaženým pohledem, který máme my už. Že si cítíme za každým obviněním, cítíme útok. Přijde ke mně nějaká žena a řekne, ten můj chlap mě dneska naštval. A bere to osobně. Kdo znáte Duška? 4 dohody. No vidíte, a používáte je? Kdo si říkal, tak jeden ano, a druhý, třetí, čtvrtý? Snažíme se. Nebrat si nic osobně. A někdy to je sakra těžký, že? Je to jednoduchý. Ten život není složitý. Ten život je jenom složitý v té hlavě, že ten manžel přijde s nějakým pocitem domů a teď já si myslím, že on na mě útočí. Já nevím, co on za celý den prožil v té práci, že se po něm proběhlo stádo prostě slonů a naštvaný vedoucí, který ho prostě nanes na roh a rozmetal ho za tu jeho prezentaci a že mu schodili projekt, na kterém pracoval půl roku. My nevíme, co je zatím, ale reagujeme na první dobrou. No to myslím, že jsme jako geniální, že při první dobré prostě reaguju na ty pocity. Zkuste si dát chvilku čas na vaši reakci a zkuste začít vnímat, co je zatím. Co tě dneska tak naštvalo, nebo proč jsi tak protivnej, nebo... Někdy se jenom zeptat. Ten chlap vám to upřímně řekne. Nebo když se to v něm rozleží, třeba někdy to je nějaký čas, než to stráví, protože on to cítí jako porážku. A že samozřejmě to ego ucítilo, že je méně cenný a že není moc důležitý a že to vlastně všechno udělal špatně a že je k ničemu na tomhle světě a že ho nikdo nepotřebuje a všichni jenom využívají a to může mít muž nebo žena. Je to úplně jedno, ale ty emoce tam vždycky jsou takový a běží ten náš příběh. Ale když přijdu domů a řeknu, promiň, já jsem dneska naštvaný, potřebuju 3-4 minuty, než to strávím, nebo přijdu radši o 3 minuty později, abych přišel s jinou energií, než prostě abych přišel domů a začal tam prostě všem dávat kartáč, že něco udělali špatně a že za všechno můžou oni a teď si na nich budu jako to ego v podstatě hřát, tak v podstatě to není řešení. Já vám ještě řeknu další techniku, která funguje. Jak jsem říkal, tak mozek reaguje jenom na to, co vidí. Nikdo neví, co je v té krabice, že všichni napnutý. To je náš mozek. Ten je tam pěkně zavřený. Jak jsem říkal, tak tou meditací se nechá mozku dát sugestce, jakákoliv. Ať ta dobrá, anebo ta špatná. Spousta lidí dneska hodně myslí na ty strachy. A má tam ten strach, ty obavy a to, že to nevíde a to, že, že něco začal. A v té práci to při první, jako, že zkuste nebylo úplně ideální. A hned si tam dávají nějaké předsudky, které se vždycky naplnějí zatím. Očekávání od toho, aby se naplnilo. Takový, jaký očekávání mám, s takovou já pořídím. Je to jenom jedna a jedna. Když mi neustále někdo bude tvrdit, že jedna a jedna jsou tři, když tomu malému dítěti řeknete, že opravdu jedna a jedna jsou tři, tak ono vám bude bezmezně věřit. To, že nám naši rodiče řekli, teď já budu jako hustý, teď ať se to žena jako nedotkne. Když syn vidí u svého otce, že žena se bije, tak on opravdu nastoupí to a myslí, že to je symbol lásky a začne jí a začne si hledat partnerku. Ne vždycky to musí být pravda. Ne vždycky to musí být pravda. Může být. To, že žena se naučí od svojí matky, že proto, aby si něco prosadila, musí začít štěkat jako hysterka. Tak žena štěká. Aby si prosadila to svý. Je to úplně stejný. Jenom si v sobě zakotvím, že jedna a jedna jsou tři. Tečka. A to platí. A s tím v podstatě hraju. Spousta lidí, když dělá práci, kterou miluje, tak úplně zapomene na čas. Když jste na zahrádce, plejete, když jste s příjemnými lidmi někde něco, tak úplně zapomenete na čas. Jste v tranzu takzvaně. A meditujete. Děláte spoustu věcí, aniž byste si uvědomovali. Děláte spoustu věcí, aniž byste to věděli. A teď pro vás je za úkol od dnešního dne začít to zvědomovat. A mít to v té vědomé části. A začít si plánovat tu vědomou část. A začít si řídit. Jsou tady všichni plnoletí? Ty jo. Tak, a když chci být,
Když si být vtipný, jak jste na přednáška, říkám, že někdo je i víckrát. Přesně tak. To znamená, co? Jsem zodpovědný za svůj život, za svoje jednání, za svoje činy a za svoje skutky. Já jsem za ně zodpovědný. Ne můj blbej manžel. Ne ti děti, kterými vždycky dokážou nadzvednout. Ne ten vedoucí, který se chová jako ignorant. Ne ty bolesti toho těla, že tak reagujou. Za ně jsem já zodpovědný. To je moje tělo. To je moje zodpovědnost. To je můj život. Ne mojí paní učitelky na výtvarku a na tělocvik, která mi řekla, ty radši nedělej ty kotouly vzad, protože seš nemehlo. A spousta lidí se už o to v životě nepokusí. To není o to prostě nemalovat, že už se o to v životě nepokusí. To není o tom nedělat ty kotouly. To není o tom ty věci znova zkoušet. A na druhou stranu to je o tom to nikomu už nedokazovat, krom sám sobě. Je to o tom nenalhávat hlavně sám sobě. Jak jsem říkal, ta kamarádka vás možná vyslechne. Ten šéf vás možná vyslechne vaše stížnosti. Ale nevyřeší to vůbec nic, Laute, dokud já se nepostavím do toho, že to chci jinak. Ale to jinak to musí mít v hlavě. A dělat každý den krok k tomu, aby to bylo. Tak každý den se cítím líp a líp od toho, aby mě ty problémy už neobtěžovaly v tom životě. Spousta lidí se mě ptá, jestli mu pomůže tahle terapie, nebo jestli pomůžou konstelace, nebo jestli pomůžou ty tělové svíce. Někdy mohou pomoct tak, že vám ublížejí. Někdy mohou pomoct tak, že vám ublížejí. Protože to vaše téma je tak stěžení, že se ho nechcete pustit. No proč si to musím vláčet jako něco? Další věc důležitá. Tak jak jste říkali, když jsem před 10 lety na sobě začal pracovat, tak jsem si uvědomil, že jsem na spoustu věcí ze školky zapomněl. Já si na nic fakt nespomenu ze školky. Až jak jsem na sobě začal pracovat, tak jsem si uvědomoval, že tam mě šikanovali, svázali, mě celý mě svázali. V mých 12 letech do krabice a tam mě hodili. Dneska je to hrozně směšný, ale 12letý dítě svázaný s rukama za zádek a klečet v krabici po 10 minutách jsem byl nešťastný. Nikdy jsem to nikomu neřekl. Až svej matce v 25 letech on řekla, ty jsi úplný vůl, proč mi to nikdy neřekl? Já bych to šla a vyřešil, já jsem se bál, jak to dopadne. Dneska za mnou chodí klientky a přiznávají se mi, že je někdo znásilnil. Nikdy o tom nikomu neřekli. A když řekli, tak jim rodiče nevěřili. To je hustý. Nikdy to nikomu neříct. Každý takovýto tajemství máme. A nikdy jsme ho nemohli říct. Jak by se na mě koukali? Třeba by mi ani nevěřili. Co by si o mě mysleli? A když už jsem to řekl, tak řekli, to není možný. To je hodný strejdat, to není možný. Několik takovýchhle lidí mám. A možná proto, že to někdy někomu řekli, tak se jim obrovsky ulevilo. A spadnu z nich obrovský kamen. Když to vy nechcete někomu říkat, tak je technika, že ji napíšu na papír. A je to jedna z cest, jak si pomoct. A nebo to říct opravdu někomu blízkému. A uvidíte, že už on možná na to ani nic neřekne. Že to byla jenom bolest v tom věku. Že teď řekne, to se ti fakt stalo. Ale už jste dospělí a už to má úplně jinou váhu jako kdysi. Nejde o to někoho očernit. Jde o to sobě ulevit. Nejde o to popravit viníka vždycky. Ale jde o to sám sobě udělat dobře. A jedno o co jde. Ale udělat nějakou akci. A myslíte teda, že je nezbytné najít vždycky tu reálnou příčinu? A nebo pomohou jenom třeba ty pozitivní afirmace, které si vkládáme, jako by domysli to sebe naplňující proroctví, prostě tak, jak to říkáme, jestli stačí třeba jenom tohle, protože často to nemusí být fakt tím, Jasně, to, co určitě. Stalo, že je to tam naštosované. Moc děkuji, že se na to ptáte. Já asi to tak úplně nevyznělo. Vždycky to nemusím objevit, to téma, který je zatím. Ale já si řeknu to pozitivní, který chci namísto toho. Já to řeknu na vás teda, že se vás beru do pusy, pardon. Už nemusím trpět na migrény. Už musím mít lehkou, čistou hlavu. Co bych začal tohle žít? Je to odpověď na vaši otázku? Jenom to, co chci začít žít, si teďka říkám. Tak,
tak vy jste, já jsem vám řekl, že vy jste temperamentní na začátku, takže vy nebuďte možná tak, teď, pardon, nebuďte taková hysterka, uvolněte se, možná to má úplně stejný. Já teda hysterka nejsem, temperamentní jsem. Tak temperament, jasně. Ale tak člověk to, jasně, tak člověk to jako ventiluje nějakým způsobem a je to o tom to dát ven, tu emoci. Na mateřské škole, hysterka mě. Takže tak ticho tady bude, ne, že? Ne. Absolutní opak. No, potlačujete, no jasně, no. No ale tam někde ten temperament je ve vás, jako bejt cholerik. No jasně, no ale, pak z toho, no ale pak z toho máte ten vysoký tlak, ale. Jasně, ale pak z toho máte vysoký tlak, to je ta příčina. Pozor, já jsem zase chytrý knížky, perte to do mě. Začíná to být zajímavý. Pardon, že jsem to zlehčil. Velký stresor je hlouk, že jo? A dneska jsou třídy naplňované do 28 dětí a prostě jasně. Ty opravdu chcete nechat projevit se. A já nejsem z pedagogů autoritativních, který by, mm-hmm. jo? Já to beru fakt jakoby partnerský jo. vztah. Mm-hmm. Dát hranice, důslednost, ale láska a vřelost, jo? Mm-hmm. Takže mě je proti srsti, abych já je krotila přesně jak jste no, jasně, říkala. No jasně, no jasně. Nějakým mluvním projevu. Super. Když jich tam máte 28 no, jasně. a jsou to děti nejmenší 3-4 letý, tak samozřejmě ta hladina hluku bohužel je vysoká. Jo. To špatně je, jo. Ale prostě to může být i příčina. No jasně, no jasně, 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 bohužel, ano. Úplně se mi to protiví, jo. Být autoritativní učitelka, no, jasně, která no, jasně. se tady předváděl, na děti houkne, tak to vůbec. Jo, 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 já super děkuju za takový lidi, jako jste vy, protože já jsem to nechtěl jako úplně jakože takhle, jakože, ale jenom jsem na to chtěl jako upozornit, abyste to viděla. Je potřeba, já to chápu, protože mám spousta učitelek. Já jsem zažila ve škole strašné věci, tak no, ano. Ano, prošli jsme si tím a spousta z vás to neví, to, co v těch školkách zažili v dětství a to, co se jich nikdo nikdy nezastal. A znám případ, že musel jíst rukama, aby ta učitelka se na něm zahojila. Vomáčku s knedlíkem. Když jsem ochutnala špinavý sníh, tak mi místo oběra přinesli kopici sníhu, tak no. mě zavřeli do místnosti. Ale to dítě to neví v těch 3, 4, 5 letech. No jasně. No jasně, ale, no jasně. Jak říkáte, no jasně. Vzpomněli si na mě, zavřeli mě tam při svačině. A zapomněli ty až při obědě. No. No jasně, ale to je fakt jako to je takový trauma. Mě v těch 12 letech. Mě, no jasně, no jasně. No jasně. No jasně. No, no jasně. Ne, no jako super děkuju za vás, jo, ale to jsou ty témata, které v tom životě máme řešit. A to je ta příčina ten vysoký tlak. Ale tak jako je to upřímně, priorita je odpustit sám sobě. A všem viníkům. Já znám takový krásný jako slogan na to tempo, na to téma, pardon. A sejdou se dva, kteří byli v koncentračním táboře. Mě fascinují koncentrační tábory, teď se nikomu nechci dotknout, ale to je tak hustý téma, co tam ty lidi museli zažívat. Ani to nechci rozebírat. Dobrý, to je jedno. Mě jenom fascinuje ta lidská síla, která se dokáže v nás, v tobě, v každém objevit v té stresové situaci a kterou jenom namířit správným směrem. A ta obrovská síla dokáže prostě zachránit život, realizovat všechny moje sny a všechno v podstatě směřovat tam, kam já chci. Sejdou se dva z koncentračního tábora a ten jeden říká, tak co, Frant, už jsi jim odpustil, já jim to nemůžu zapomenout. Já jim to nikdy do konce života neodpustím. A ten druhý říká, víš, ty seš v tom vězení ještě pořád. Já ale nikomu nic jako nevyčím. Ne, to není pro vás, to... Jasně, jasně. Ale je to odpustit sám sobě, že jsem v tom musel být. Protože si, jako něco si na mě ty lidi hojili. Takže teď v podstatě zjistit jakoby pro vás i uvědomění co. A můžou přijít situace, kde vy se musíte jako o to víc bránit v těch situacích. Nevím, to jako není úplně, bychom museli rozebrat konkrétně váš příběh a vaše situace, které v životě chcete změnit, ale vždycky na to navazujou. Vždycky. Když máte takovýhle vodítko, tak já vám jako úplně popostrkávám k tomu, abyste našla další ty věci, které vám vadí, dotýkají se vás. A jenom s nima pracovat, protože to je ta drobnost. To je přesně ta půl cesty. Já děkuju za vaši otevřenost, to je fantastický. Takhle, kdyby jsme byli všichni otevření sami k sobě a veřejně si dovolili říct, co mě nejvíc bolí, to je to, co uzdravuje to téma. A všichni tu bolest máme. Všichni máme. Jako to malé dítě, věřte tomu, zkuste si sami sebe promítnout v 5 letech. Nevíte co, nevíte kde, nevíte jak, nikoho tam nemáte a jenom tam do vás ty učitelky v úvozovkách kopou. Nebo učitelé, to je jedno, teď já nechci, je to zase o jejich řešení situace nějaký. Možná jste byli tak nezvladatelní, že oni nevěděli, co s váma v tu chvilku. Já nechci začít ani jednu věc, ani nechci nikomu nic předělávat. Ale je to jenom si to uvědomit. Nic jiného. Když to člověk objeví, může to řešit.
jakýmkoliv způsobem. Jestli někdo jde na konstelaci, jestli někdo jde na voice dialog, jestli někdo jde na gestalt terapii, jestli někdo jde na aromaterapii, jestli někdo jde na masáž, jedno. Jestli někdo jde na automatickou kresbu, jestli někdo jde na výklad karet, to je jedno. Ale najít si tu cestu k řešení těch potíží. No ale třeba tady paní narážela na to, že už to má právě vyřešit. Hmm? No ale tak to má vysoký tlak, tak tam něco zatím ještě bude jako. Genetická predispozice. Ano, přesně. Určitě. Měl to moje táta, měl to moje máma, a všichni, jasně. No. Tak, dobrý, tak to je přesně on. Řekl to pan doktora, to platí, jasně. Okay. Jste vyjmenoval všechny možné techniky pomocí nějaké odborné cestou. Je nějaká technika pro to pomoci sám sobě? Jde o to, co vy jste schopni. Já jsem říkal 5 věcí. Teďka, když někdo potom přečte. Další věc je, že spojím si ruce a tím, který palec je nahoře, tak je dominantní ruka. Když si spojíte, tak je jedno, zapomeňte, jestli jste praváci nebo leváci. Dominantní a dominantní ruka, takzvaně se určí. A teď v podstatě jde o to, že já jsem pravák, ale moje dominantní ruka je levá. Spousty z vás to bude mít stejně, nebo podobně, nebo jinak. A jsou moje. Tak. Já jsem pravák, ale dominantní mám levou. To je jedno. Teď jdeme dominantní, nedominantní ruka. Dominantní rukou, kde je palec nahoře, palec hore, nahoře, píšu dopis. Milí přátelé, co jste mě kdy týrali v té krabici? Já píšu svoje pocity. Píšu levou rukou. Pravou rukou píšu, jakou chci já slyšet odpověď. Promiň, že jsme ti takto ublížili. Nevěděli jsme, že byl to blbej for, byli jsme už dospělí a nudili jsme se v práci. Ty jsi byl náš nejslabší článek. Odpust nám to, prosím tě. Vím, že jsem díky vám trpěl a teď si odepisuju tak dlouho a píšu tak dlouho sám sobě. A sám sobě píšu tak dlouho, dokávat budu mít emoci na to, co konkrétně řeším. Já, co chci slyšet. Jim už je to jedno, oni to dávno zapomněli. Můžu si možná na to vzpomenout jako blbej for, tam ty na té druhé straně. I v té školce, možná jako už to ani nevědějí. To je jedno. Ale píšu si, co já chci slyšet. A je třeba to psát? Musí se to psát? Jo. Mozek reaguje na to, co vidí. Mozek reaguje na to, co já mu ukážu. Proto jsem tady měl tu krabičku. Mozek reaguje, co je v té krabičce. A týká se to i trauma z dospělosti? Odkaďkoliv. To je umřela mi maminka. Milá maminko, nemohu ti odpustit, že jsi mě takhle brzo odpustila. Víš, dcero, bylo toho na mě moc. Já si píšu svůj nějaký vnitřní jako monolog, co se ve mně jako odehrává. Dialog si píšu já, svůj vnitřní. Zkuste to. Je to jedna z dalších technik, kterých je Miura Eco. Můžete zkusit. Jo? Došlo to všem, tak nějakým způsobem, kdo to bude chtít slyšet, tak kdo to bude chtít vnímat, tak to může zkusit. Ne každému to pomůže. Není účelem, aby to každému pomohlo. Kdyby jsme byli takhle každý schopný, tak jste tady všichni šťastní a všichni spokojení. Není to možný. Nemůže to všem pomoct. Pomůže to jenom ten, kdo se o tom přesvědčí a kdo to bude chtít pustit. Spousta lidí za tím traumatem má ještě další téma, který se s tím spojují a další věci. Ten dopis se může psát několikrát. Je to na úmrtí, je to na potrat v podstatě, nucený, nenucený prostě. Spousta žen díky tomu prostě psalo svýmu zemřelému miminku. Spousta žen díky tomu psalo svýmu nenarozenému plodu. To je jedno, to je můj dialog. To je moje naštvání na ty situace. To je moje rozlobení na ty situace, ne nikoho jiného. To samý funguje tato krabička. Už se na mě asi těšíte, že? To je kotva z NLP, jsem neustále vás na něco fixu. Tak, co tam je? Diamant. Diamant. A dvě kulky bulky, jak říkáme s chlapečkama. Dvě. Tak, to je jedno, co tam je. Do jedné ruky si vezmu jeden předmět a říkám, dávám tam svou zlost, svou nenávist, svou bolest hlavy. A neustále přemýšlím na to, co tam všechno dávám. Je fajn dát si sám sobě čas a dávat tam všechno, co mě napadne. Bolesti zad, všechno strkám tady do toho. To, co mě trápí, všechno strkám tady do toho. Je to jedno. Pak ten kamen, může to být i kamen, pak ten kamen vezmu a zahodím ho. Fajn ho zahodit jako hluboko třeba do rybníka, tam aby jako nikde ho nikdo nenašel. Máme psy dva a
Oni nosejí kameny, ale to fakt není for. Oni nosejí kameny, já jsem takhle měl nějaký jako splín a říkám, už to nechci. A teď ten černej čendík, ten běžel prostě a chlamsta, tady ho máš zpátky. Říkám, ne, tohle ne prostě, jako jo. Takže dělal to někde, kde psi nebudu aportovat. A to, co jsem dneska několikrát říkal, do druhé ruky ten mozek vidí a reaguje na to, co vidí. A reaguje na to, co vidí. Reálně. Ženy jsou schopny vymyslet tisíce, stovky, desetitisíce příběhů. To, co leckdy žena vymyslí některá, by nikdy někoho ani nenapadlo. Proč? 10 případů, proč by to nemohli vidět? To je moje manželka expert. Jako to, a 10. se teprve rozehřívá. Jo, a to, pak to tam začne sázet. Že zaspí a že přijde pozdě. Ne? A že nenastartuje auto a že něco. Tak, někdo se v tom našel, že? Tak, a vezmu si druhý předmět a je fajn, když to nějaký talisman. Já třeba, já jsem jeden čas hodně nosil takovou tu panenku terapeutickou, jestli někdo znáte, používáte, máte. A teď mám kamen, obsidián. Ne, vůdu panenku, ano. To jsou dobrý postehy, vidím to, jako vnímám, ne? Tak, ne, žádná terapeutická panenka to není, žádný vůdu, ne, na to zapomeňte. Vezmete si svůj oblíbený předmět, jestli to je klíčenka, jestli to je špendlíková hlavička a tam si dám to, co chci namísto toho. Dávám si lásku a sebevědomí. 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 A s tím žiju. No se to chvilku přijde. Jenom to vnímejte. Ne každému to pomůže. Nemůže to každému pomoct. A není to účelem, aby to každému pomohlo. Každý si musí najít to svoje. Musí být ten hmotný předmět? Nestačí ty afirmace musí. Jenom ano, ne. Musí být hmotný předmět. Takže stačí třeba i ty negativní myšlenky napsat na papírek, spálit ho? Tak, aspoň tak. Aspoň tak, aby ten mozek viděl, že to je venku. Aspoň tak, super, tak přesně tak. Když tomu nebudeme věřit, tak to nepomůže. Musíme tomu prostě věřit, aby to pomohlo. No, ale tam ten mozek vždycky na to reaguje. Vždycky. Ale jenom v hlavě. Zkuste si to napsat na papírek letos. Jakože fyzicky. Napíšete bolest hlavy, migrény. Tak napíšte bolest hlavy a všechno, co s tím souvisí. Jako dokončit to téma. A opravdu, a co si dávám namísto toho? A co si dávám namísto toho? Co si dávám namísto toho? Takže tak. Jo, a já mám takovouhle krabičku, kterou prostě nosím, ale na terapiích jednoduše se s tím nechá pracovat. Naší technika. Tak, v rychlosti, další techniku, kterou používám, jsou ty tělové svíce. Spousta lidí se na to ptalo. Jedná se o duté trubičky, které fungují na principu kominového efektu. To znamená, že ta svíce se nahoře zapálí. Vždycky pod tu svíci se dá prodyšný brousek papírový kapesník a pálím na tom au místu na těle. To, co je v tom podkoží, ten stres, migrény, únava, frustrace, cysty, myomy, i ty fyzické věci fungují tak, že v tom podkoží se uvolní, něco se vtáhne do svíce a něco to tělo vyloučí přirozeně tak, jak zná a následně začne detoxikovat. Ten oheň je obrovsky transformující, takže když tomu dám opravdu váhu, což já miluju tyhle ty rituály jednoduchý, když tomu člověk dá váhu, tak v podstatě, co se stane, když dáte do ohně dřevo? Teplo a světlo. A uvolní se nějaká energie ještě. Co se stane, když zapálíte čajovou svíčku doma v domácnosti? Spousta lidí řekne, já nic necítím, nebo uvolním úplně myšlenky. Já najednou prostě nic nevnímám, já najednou se cítím úplně lehká. Ten oheň, v podstatě, ta myšlenka je jenom energie. Kam ji nasměru, tam je, takže v podstatě já uvolním všechno, co v té hlavě je. Já uvolním všechny ty myšlenky. Proto, když to pošlu do plamené té svíce, tak ten efekt je mnohonásobně větší. A to je to, co funguje mnohonásobně víc. Můžu to dělat na druhém člověku? Nebo určitě, určitě. Já vám teďka ještě ukážu rychlou ukázku, jak s tím v podstatě já pracuji. Můžu vás poprosit? Vemte si sem židli. Můžu Ondřej tě prosím tě poprosit o skleničku s vodou, jestli nám přinesou na uhašení nějakou? Já se omlouvám. Hasicí přístroj, normálně čelem. Kdo znáte? Takhle, já se vás trošku to. Takhle, tak a na čelo, sem, na stůl, prosím. V podstatě je to něco jako baňka a moxa. Funguje to úplně na stejném nebo na podobném principu, jako je baňka a moxa. Já miluju ty svíce, že to z toho dělá, vytahávají ven.
kde v podstatě uvolnilo to tu podkožní řasu a všechno, co je v tom podkoží. Protože na tom vitálním těle, který je buď těsně nad tím fyzickým, nebo těsně pod tím fyzickým, tak jsou emoce. A s tím my jsme dneska celý den pracovali. Celý podvečer. A to je to gro. Možná, že teďka ještě nebudete ani cítit ty věci. Perfektní. Děkuju moc. Zlatá. Díky moc. Spousta lidí řekne, když si vypálí tu svíci, tak mě to třeba nepohlo úplně na ten tenisový loket teď hned. Je to o něco lepší, ta hybnost, ale úplně mi to nepomohlo. Ale cítím se lehčí. Někdy je fenomén to, že se cítím lehčí. To je prostě jako zázrak. Protože ze mě odpadne spousta věcí na té podvědomé a nevědomé úrovni, to, co tam jsou. Jestli můžu poprosit, když si tam lehněte. Dejte si ruce, jako když usínáte v restauraci. Jakože to asi znáte. Já jsem šprýmař, pardon, umlouvám se. Můžu se vás dotýkat, nepřijde nějaký žárlivý manžel? Ne. On uvidí to video na YouTubeku, aha. Takže tak, to je výborný. Mám se na co těšit. Já vám ukážu, jak s tím pracuji já. Pro zvětšení efektu používám éterický olejček. Hodně známý je levandule. Úplně ho nemám rád tím, že je jako hodně zprofanovaný. Proto já miluji eukalypt, kdy mám pocit, že toho člověka sklidní a ještě ho jako mu dá ten drive jakoby, nebo sílu na to jeho téma, nebo že ho posune k tomu jeho tématu. To je moje definice toho eukalyptu. Moje. Ze zkušenosti. A rozmarín je univerzální na rozproudění, na startování. Jestli někdo použije citron, ten, kdo s ním pracuje, je to jeho věc. Ten eterický olejček tam můžu dát a nemusím. Když ho tam dám, ten efekt je zase mnohonásobně větší. Když ho tam nedám, tak v podstatě to taky funguje, ale není to úplně tak jakože tak silný třeba. Ale nic se samozřejmě neděje, není to o tom, že musím hned jít koupit eterický olejček. Já si lehce promasíruji to místo, kde tu svíci budu aplikovat, pak si můžu dát trošku do spodní části té svíce, toho eterického olejčku. U těch větších průměrů dávám i dovnitř potom. Tato tělová svíce, která má průměr centimetr, který jste dostali všichni k přednášce, ošetří průměr o velikosti 20 cm. Zhruba, to je omezení. Ten rozsah je mnohonásobně větší, když trefím reflexní botu nebo meridianovou dráhu. Tak v podstatě za krkem jsem to třeba pálil klientovi, který řekne, je mě mravenčí normálně palec na noze. Palec je podle reflexní terapie hlava. Jasně, hlava. Že by to mělo sledovat meridiány teda? Když ten, kdo to zná, ten, kdo s tím pracuje, tak jasně, tak ten efekt je mnohonásobně větší. Já vám takhle to dám trošku nastavit, můžu? Nevadí vám to? No, možná hasiče, teda. Může se někdo preventivně zavolat hasiče? Ne, spousta lidí se ptala. Všechny ty techniky fungují. A můžou někdy opravdu ublížit tím, že mi pomohou. Člověk, který mi odchází z terapie, tak někdy nemají začne na něho koukat po zemi. On tam opravdu něco ztratil. Terapeut, který ví, o co se jedná, tak prostě ví, že tam něco fakt ztratil. A to bylo to jeho téma, který prostě nosil v tom srdci, nebo na tom těle, to je jedno, jakože v tom srdci, jako tu emoci jsem teďka myslel. Takže v podstatě je důležitý tam dohrát něco, co mu dodá tu sílu pro ten okamžik a pro ten jako další budoucí nějaký růst jeho. Ta svíce musí stát kolmo nebo svisle na to tělo. Ten, kdo sedí tady jakoby blíž, tak možná může vidět, že ten dým jde do toho podkoží. Je to reálná věc. Ta svíce funguje na principu komínového efektu. To znamená, že ona uvolňuje to, co je v tom podkoží a tímhle způsobem tam cirkuluje to, co tam je. Něco se vtahne do svíce a něco to tělo vyloučí přirozeně tak, jak zná a začne detoxikovat. Za prvý je nejsnažší na aplikaci na přednášce, za druhý je to nejuniverzálnější bod tím, že tam je sedmý krční obratel a nad tím je meridianová dráha ledvin a močového měchýře. Emocionálně ledviny řeší strachy a vztahy. Proto ten efekt člověk řekne, to mě se nějak ulevilo. Nejen krční páteř, ale i emocionální věci. Na zádech, než to naše minulost. Proto nás všechny bolejí záda, protože tam v podstatě tam tahám všechno to, co mě trápí. Spousta lidí mě bolejí bedra. Na bedra si nakládám tu moji minulost. Spousta lidí si dneska stěžuje na bolesti uší. Třeba i starších, i v pokročilém věku si stěžují na bolest uší. Už nikdo neřeší, že podle čínské medicíny uši souvisejí s ledvinama. Když velký orgán nestíhá produkovat dostatek energie a sil na to téma, tak čistí přes ty malé orgány. Ledviny mají uši. Játra mají oči. Já mám klientku, kdy jí umírala maminka a jí okamžitě zežloutlo bělmo. A od té doby vždycky, když jako je nahněvaná, vztekla, něco se děje, co nemůže jako hlavou pochopit a vyřešit, tak okamžitě žloutnou oči.
V tu chvilku já prostě vím, že se něco děje. A je to úplně jako fakt to tělo. Jestli někdo má vysoký tlak, tak je to jenom reakce na tu situaci. Vysoký tlak, bolesti hlavy, zažloutlý bělmo, bolesti nohou, bolesti zad, je jenom reakce našeho těla na nezvladatelnou situaci. Nemoc je jenom nemoc nad svýma emocema. Udělejte si ne, pomlčka nemoc, nemám moc nad svými emocemi. Když si to slovo rozložíte, tak jenom já to dovysvětlím, nejsem mocnej, nejsem zodpovědnej nad svým tělem, nad svým životem a nemám ho ve svých rukou. A někomu ho odevzdávám. Ve svých myšlenkách, ve svých bolesti nohou, ve svých ledvinách, ve svých zatuhlejch uších, ve svých gynekologických potížích stále se opakujících v podstatě a to je to, co někde odevzdávám. A zatím je to téma, co já mám řešit. Já bych řekl, že ten člověk jako je mdlej v tom životě. Když si najdete na internet, tak tam budete mít jako vysvětlivku, ale já bych řekl, že to je člověk, který se drží jako hodně zpátky. Tak jako hibernace, nebo jestli si rozumíme. Vždycky ty zvířata... Ještě jednou, pardon, mluvám se. Určitě. Upřímně, jsou knížky a jsou... Jasně, kafe. Dát si panáka. Dát si panáka. Ne, samozřejmě for. Jsou třeba a hodně jako, jsou tím známí jako ruští léčitele, který učí mentální práci se svým tělem a učí dorůstat kosti. Je to přímo knížka. Teďka, já vím, že jsem to říkal minulý, například já si nemůžu vůbec vzpomenout, jak se jmenuje. Poselství proti nožců, myslím. Nevíte někdo? Myslím, že Poselství proti nožců. Kde oni učí v podstatě práci s tím tělem a obnova. Pro nás tady z té reality je to jako neobnovitelná záležitost. Nevím. Je to každý, ať si to každý jakoby nechá sám pro sebe, sám projít hlavou, co pro něj je možno a co není možno. Když se já rozhodnu, tak mozek nezná hranice. Hranice si stanovujeme jenom my tím, že Ježíš, já na ten byt neušetřím. Je to je drahý auto, já se na něj nevydělám. Já se toho strachu nikdy nezbavím. Spousta nás říká jednoduchý fráze. Já se toho nikdy nezbavím, víš, ono to je hrozně těžký. Je to pravda, děkuju. Na zdraví. Úplně jednoduše. Tu svíci aplikuju na au místo na těle. Bolí mě hlava, dám jí na čelo. Bolí mě tak v podstatě na konkrétní místo. Dneska je hodně jakoby známo to, že jsou známí ty ušní svíce. Pozor na to. A nikdy netaháme rýmu přes dutiny, přes uši. Protože tam je velmi malá cesta mezi dutinama a středouším. A může se stát, že se budou píchat uši. Mám rýmu, pálím to na rýmě. Když mám nedostupné místo na těle, jako je páteř prostě, a nemá mi to kdo vypálit, tak s oblibou, ten, kdo tady spousta z vás zná, určitě tady terapeutů, reflexní terapii. A pálím na ruce. Já miluji ruku, protože mám po ruce. Takže najdu si na internet, prostě tam mám celého člověka. Tady mám když tak obrázek reflexní terapie, pak můžete kouknout po přednášce. Prostě jednoduše. Na jednom papíře je pravá ruka, levá ruka, je tam dlaň ruky a je tam hřbet ruky. Na jednom papíře. Já jsem si zamiloval tuto, je to z knížky Reflexní masáž ruky, myslím. Nevím. Už to jsem... A dá se přesto působit jakoby i na orgány. Právě ba naopak. Protože on se řeší ten orgán a celá ta energetická dráha, meridinová dráha toho orgánu. Takže někdy to je jakoby dvojí léčení. Já to beru tak, že třeba někdo se ptal na dutiny. Takže tyhle ty čtyři prsty, tyhle ty čtyři bříška prstů jsou dutiny. Tak já si vezmu nějakou tušku, která nepíše a zjistím, au, tohle je bolestivý. Tohle míň, tohle vůbec, au, a tohle je nejvíc bolestivý. Vezmu si druhou ruku, udělám to stejně a zjistím v podstatě na druhé ruce a pak pálím třeba půlku svíce na jedné ruce a půlku svíce na druhé ruce. Oči jsou zase tyhle ty dva prsty, tak dole v té bláně, jakože. Když tak klidně koukne, dole, tam, ano, ono. Vysoký tlak, já bych pálil tady ve středu dlaně, univerzální místo, je tam jako solár, jakože v prostředku dlaně jsou tam zase čakry, v levé ruce v prostředku dlaně. A je to účinnější teda takhle, jako by třeba jo. Na té ruce, jo. Než přímo na tom orgánu? Jo, někdy jo. Já v dost případech doporučuji tohleto, protože si to člověk fakt udělá sám a důležitý je rozjímat nad tím, co mě jako trápí a to tam posílám. Když to vím. A když vím, že třeba já nevím, mě bolej záda, tam prostě mám prostě bolest zad, tečka. Jako víc o tom jako nemusím, já tam musím, co tam je za to, nevím. Je mi to jedno, mě tam teď trápí bolest zad. Když to téma jakoby odbrnknu, jako uvolním, tak mi přijde.
A někdy mi to přijde v podobě snů, někdy mi to přijde v podobě setkání s nějakým člověkem. A to téma se mi překotví samo. Tak, já s tím někdy pracuju tak, že to vezmu s tím ubrouskem, z toho klienta, vezmu, mám tady vedle pinzetu, bude nám kousek tady odhořívá, vedle do té nádobky. Tak, ještě budeme pálit, chviličku jenom. Tak, vyklepnu, tímto jakoby zprůchodním a pálím za sebe dál k té rysce. Já to vždycky o kousek jakoby posunuju, i když vím, že ta svíce bere 20 cm, tato tělová. Čím ta svíce větší, tím ten efekt je mnohonásobně větší. A výraznější, efektivnější. Pak se z toho bince, který se vytáhne, se nechá krásně diagnostikovat. Nechají se řešit emoční věci, nechají se, mám tady i knížku napsanou, na webu mám spousta informací a v podstatě, ale ne vždycky důležitý zase pitvat to, co tam je. Já jsem dost na to a dbám na to, aby ten člověk řekl, jo, cítím se lepší, stejný, hůř. Říkám klientům, vypalte 5-10 cvic a uvidíte, jak to na vás funguje, jestli to na vás funguje, jestli se vám vůbec ta technika líbí. Tohle nemůže zase pomoct všem. A stalo se vám nikdy, že nevypadlo nic? Jo, fakt. Nikdy se to stane v té fázi, že ten člověk, jakoby ta první svíce to dostane blíž k podkoží a nastartuje se ta sama léčivá síla. A druhá svíce to teprve začne detoxikovat. Já jsem třeba měl klienta, kterýho jsem vyklep a mu ukrutně bolela hlava, stěžoval si na to fakt, jakože říkal, no, už nemůžu vydržet. A já jsem takhle vytáhl jako fakt vyklep svíce, tam nebylo nic skoro. Říkám, ty, tak mu přeci nemůžu říct, že ho bolí hlava, že je zdravý. Myslím si, že jsem větší blázen, než jeho bolest hlavy, která teďka. Takže třeba druhý den nebo večer ještě znova zopakovat. A zase vnímám, co se jako děje. Je to jako vyzkoušet to. A kolik svící jakoby za den? Má se dělat nějaká kura? Tak, nebo když vím, že mě teď akutně bolí zub, když vím teď akutně, že mám rýmu a dutiny, když vím teď akutně, že mě bolí v krku, když vím teď akutně, že mám něco s kolenem, tak pálím 5-6 svíc denně na jedno místo. Můžu. Mně to třeba hodně pomáhalo na zuby. Na jedno postižené místo. A když vím, že mám chronicky dlouhodobé záležitosti, tak pálím jednu svíci týdně, ale delší dobu. Když vím, že 10 let trpím na cysty, když vím, že mám ledvinový kameny už 5 let, tak radši pálím 1-2 svíce týdně na tom reflexním bodu na ty ledvinový kameny, ale radši třeba měsíc, dva, nebo určitě 2 měsíce. A zase k tomu zvolím nějaké podpůrné techniky nebo podpůrné věci, tím, že detoxikační čaj, vitamíny, minerály, jo, a další v podstatě věci. Tak nechá se to dohořet sem k rysce a pak se to uhasí v připravené nádobě s vodou. Já už to nebudu úplně nechávat dohořívat, pak to vyklepnu a nechá se z toho diagnostikovat. Není úplně účelem, jsme teďka tady někoho rozebírali. Můžete říct, jestli jste se nějak cítila, spousta lidí se ptá, jak se cítíš, nebo co bylo potom, nebo... Tak já ty svíce mám ráda vůbec obecně, protože mám takový pocit, jako, že to douzavře to špatné místo, to bolestivé místo, to prostě jako bez schoří a tak se to tak hezky uzavře. A teď mě bolelo tady, už mě tam nebolí. Jako fakt, jako reálně. Jako moc. Paní není zaplacená. Ona bere moje svíce. Je to dobrá klientka, ale není zaplacená. Ne, to je for, samozřejmě. Tak, teď dostanete 5 zadarmo po přednášce. Tak jo. Do ucha je nedávat, jste říkal. Efektem je, aby... Super, jasně. Efektem je, aby ta svíce těsnila a tohle je ušní svíce. Ale efektem je, aby ta svíce těsnila. V uchu nám nikdy dokonale netěsní. Takže je lepší dát buď před ucho tu tělovou, anebo za ucho. Vždycky opravdu vezme 20 cm. Nikdy se nedává přímo tady na 7. čakru, na temeno té hlavy. Nikdy se nedává na srdečný sval. Nikdy se nedává přímo do očí, do úst, ale na genitálie. U chlapa jsme pálili na šourku. Když měl opravdu cystu třeba, tak úplně super. Takže, ale u žen se v podstatě nikam nezavádí. Nikdy se nedává těhotná do oblasti břicha. Všeobecná výtka je, že se nedává dětem do 3 let. Já jsem pálil svýmu synovi po 14 dnech narození. Zase chce to svůj nějaký přístup jako mýho, jako mě, jako rodiče. Museli jsme to taky s manželkou vychytat, on pak ručičkama, dva jsme ho pacifikovali, nebylo to dobrý. Teď to vezmu já sám, položím si ho, anebo spousta klientek to dělá tak, že ho uspí. Což je úplně jako nejlepší. Ale opatrně zase, když jako otevře oči, tak se může leknout. Takže fakt, aby se mu nepřidělali trauma, to není účelem. A nedáváme přímo do otevřených rán. A vždycky někde kousek vedle. I vnitřní rána, třeba jsem měl ženu, která byla po gynekologické operaci, i vnitřní taková rána je rána. Vždycky přes reflexní bod. Nikdy tím jako neublížíte. A jináč v podstatě, vydržte, a jináč v podstatě pravidlo, že dám na au místo na těle. Bolí mě koleno, dám to na koleno. Bolí mě čelo, dám to na čelo. Zkuste se vyprdnout, co kde. Když budete chtít, tak na internetu najdete kýbl věcí, které nemáte. Tisíce věcí.
a potvrdí vám to. Ale co chci, tak to najdu. Hm? S čím jdu na trh, tak to nakoupím. Hm? Okay. Když ta žena má menstruaci, tak to je taky trošku jakoby jiný. Ne. No to nevadí. Nevadí to nevadí vůbec. Na Maja říkala, že jakoby ten vnitřek jakoby potom, že je jakoby černý nebo nějaký jako jakoby zabarvenější. Jasně, děkuju moc, super. Když se třeba pálí modřiny, tak potom v té diagnostice se může ukázat normálně jakože jako krev, jakože dotmava až. Takže může být jakoby zhoršená ta diagnostika, ale jinak jakoby to nevadí projevu jakoby práce, když řeším nějaký gynekologické věci. Jasně, super, děkuju moc. To myslíte s tou diagnostikou, to jako co s tím? Ten bílej prášek jsou bakterie a viry. Co se potom z toho vyklepne, tak bílej prášek. Já ty svíce vyrábím už opravdu 10 let a snažím se vyrábět, nebo ne snažím, vyrábím je stále stejným způsobem a v podstatě proto se velmi přesně z toho nechá diagnostikovat. Takže stejná látka, stejný vosk a přidávám jenom kurkumu. Moje filozofie, aby ty svíce byly přírodní, nic tam nepřidávám. Kdy bílej prášek jsou bakterie a viry. Vyklepnu. Když tam vyklepnu jakoby hrudky, tak když tam vyklepnu hrudky, tak je to zánět. Čím tmavší, tím je tam delší dobu. Já řekla slečna, někdy to může být až do barvy krve. Když si pálím modřinu, když jsou nějaký vnitřní podlitiny, můžou být. Když pálím emoční věci, tak tam můžou být emoční věci. Tady třeba je potom, já potom třeba nechám i kolovat, v podstatě se nechají vytáhnout takovýhle, asi není moc vidět, takový takový dlouhý kousky nebo něco. Já třeba říkám dost často, napadne vás, co vidíte tady v tomhle tom? Nějakého človíčka. Tady? Hrmino. Pak koukněte, ať zbytečně pálila to paní po interrupci, nucenej. S manželem se rozhodli, že nechtějí miminko. Takže v podstatě tak, odpověď na všechny otázky vaše. Takže v podstatě emocionální věci se řeší. Ona věděla, že to prostě nemůže donosit a šla prostě na nucenou. Tak dlouho, až člověk jakoby nic nevyklepe. Až podle mě to je blbost. Podle mě, dokud tam není ta bolest. Nebo s tím pracuji, aby to uvolnil. Když vím, že to chci pálit na loktu, tak pálím s takovým rozsahem a v takové jakože intenzitě tu svíci, aby mě to přestalo bolet. A když tam ta dokud se neuleví. Vůbec není, ale tam jenom prostě nějaká jako chronická nemoc bez bolesti. Tak jednou týdně, preventivně. Tak. Když třeba vím, že zase beru do uspaní. A když vím, že mě chronicky... Jo, když vím, že chronicky trpím na migrénu jednou, dvakrát do měsíce, dva, tři dny v kuse, tak tu svíci si pálím jednou týdně prostě preventivně a mám klienti, kteří se toho zbavili. A v tom akutním stádiu? A v tom akutním, jak jsem říkal, v akutním, tak je fajn to podchytit včas, když vím, že sleduju svůj cyklus nějaký hormonální, to je důležitý a pak tomu můžu i předejít. A nebo spousta lidí řekne, že ta bolest jako je o desetinu. Že jináč by to bylo do dva, tři dny, takový ten start, a teď je to třeba jenom první třeba půl den. Je to úplně jako, že je to na zkoušku. Vždycky před a po aplikaci zvýším pitný režim. Kdybyste chtěli, mám tady brožurky, mám tady i nějaký svíce, paní v krámě má když tak svíce, všichni jste dostali k mé přednášce, jste dostali kontakt na mě, je tam e-mail, je tam telefon, cokoliv, rád pomůžu, co bude v mých silách. Co bude v mých silách. A zbytek je na vás. Já vás navedu rád a zbytek. Se prosím půjčit mapu. Jo, a mapu. Kdo by chtěl mapu, tak mi pošlu mailem. Jinak se mějte moc hezky. Děkuji. Kdybyste měli kdokoliv, cokoliv, tak ještě tady budu chvilku určitě balit, zodpovím vaše individuální dotazy. A jinak vám moc děkuju za váš čas a za vaše prostředky, které jste do toho investovali. A moc si toho cením, že jste přišli. Děkuju moc. Děkuji.